Lincolnu, dá je takhle po cestě. Tak ne, no. Tolik nezik. Jenom střechu vidím. V pohodě. Krásně to jde. Jak se tak krásně kolíbají ty. Jo. Jak to je na těch vysokých pružinách, tak se to tak jako pohupuje něžně. O to víš, to jsou štylinky. No jo. A myslíš, že to, ale nemá to člověče ty. Nemá to ty. Jak se tomu nadává u tak sasu. Panárky. No. Ale má to štylinky. Jedo, zamávej mi. Co? Nic, ty jsi zamával, říkám. Přejo. Koho mám přejet? Táta tě přejede, abys neprovokoval. Teď to je na rozbití držky. Hezky vidím akorát nebe, hlínu, nebe, hlínu. To je takový pochod. Ani občas nestačím. Já to neviděl, já vidím jenom kola nahoře. Já ti to pak pustím. Ležíš? Týkám. Leží tam nahoře, nožky má, leží tam v oboře. No, tady odsaď mě vytáhnout bude velice zajímavý, tak se ukáž, jaký jsi gerol. Viděl za zady. A co uvej? Sandovem zpátečku a zaber, ono ho tam tady vytrhne. On mě ještě nehodil lano. Jo, máš tam? Mám, nemám. Viděl jsem. Nemám, to ses na mě netrefil. Teď. Máš, jo, nemáš. No asi jo, teď vrčíš. Zaber. Souvník. No. No, pojď. A Saber pořádně. Posluvá, který zatáhne, tak to by byl v tom čert, aby to nevytvořil. Já tam jsem šprajclej. Ty, ale jak to brouko klečí s tato. Normálně zadek metr ve vzduchu a předek zarytej na asfaltu. No, to asi nebude, čeče, asi ale on tě protáhne pod tím mostkem, když bude nejhůř. Ona mě bere voda pod ten most, hoši. Uvole, díkaj, mám se spat na tebe. Hele, on hátra, odpojíme. Vidím si znova. Přibujem to líp nějak. Na ten levej roh se můžeš zaháknout. Co kdybych tě zkusil vytáhnout já tady odsad? No, můžem, no. Ale počkej, ještě chvilku. Už jsem, počkej, tohle je lepší. Že ty mě rveš, já jsem už moc zalezlej pod. Já myslím, kluci, že budete muset pro mě do řeky asi. Ty já tam je pod. Jo, to je dobrý. Dobrý. Už mrčím, teďka, děkuji. Acha mostek, jo? Já! Už padám. Já to neviděl! Já jsem to viděl! A kam jste jeli doprava? Jo, Kaňka bude dva. Vyváhni mě, ne? Vídeš, já musím to prvé. To spíš dozadu. Jo, ale vytáhni nás tam do. Přijáte prvé sramova. Letěl jak dobytek a zaučil tam. Jsem tu.
Vidíš, kudy jedu? Jo, vidíte. No následuje tě, co to jde? Skate. Ups! Etě. Máš tam jak? Ne. Hezky. Jeď? Já koukám, já sleduju. Ojoj. Jo, jsi tady, počkej. Kameru schodí, tak. Jo, pozor, tady je ale hustý, jo, a tady je hlavní konec mapy. To je malá mapa. Tak tam jsem úplně nechtěl. Ne, dobrý, pojď. Já se nemůžu vyhnout tomu schronu nějak. Já jsem měl kliku a projel. Tady jdem tak na palouček. Tak také nevím, kde jsi. Tady. A to mě toho... Teď doprava musíš, nebo ne, počkej. Já tě nevidím. Jsem od tebe jako napravo. Jo, víš mě? Jo, asi jo, už jsem za tebou. Nebyl opřený ostro. Jo, tak jedem, jo? Jasně. Ty vole. Počkej, já jsem na stromě. Ty jo, tak teď tam jsem, ale, hele. Já tady je hlavně řeka. A tím, já jsem za tebou. Pryč, odsaď. Hlavně se nechci vrátit. Ne. Tak tady od tak teda nevím. Ale jo, to je dobrý ledoborec. Jo, ale dobře jedeš. Ty vole! Já nechci se převrátit! Já to je šplhač. Jsem nahoře. Ty a tady ty strvomy. Ty vole. A tam prostě se prorvu tady plotem. Ty jo, tak tudy úplně nechci jako. Ježišmarja. Takový hezký paloučky tady jsou.
Kde je to? To je pro tebe. Tyhle, tady jsme asi... Tyjo. Kam tam jedeš? No mezi ty kapsky potřebuju. Pojeď! Tyjo! Jsem tam. Víš, kde jsme? Tam, kde jsme tam vyjeli. Já vím. A pěkně, pěkně. Tak není zhoršího, než to, že to bude hluboký, se nemůže stát. Ne, dobrý, jsem skrz. Ty, jak tady jsou světlušky. Zasni si světla. No, vidím. Lákaj do bažiny. Jo, počkej, ono ještě nemáme vyhráno, víš, Joku. No, to nejede. Tak podvaha číslo dvě. Pojel jsem. Já jsem ještě nebyl. Jo, tak možná odvahu, čověče. Dobrý. Počkej, ale my potřebujeme... Doleva. No ale tamhle to nejde, musíme... Nejde, nejde, musíme doleva možná. Tady, do závory. Bych se doleva moc nehnal. Taky ne. Protože tam to je hustý a byla tam voda. A, tady. Vidím bod. Prskající, škytající, ale stále za tebou. To nebrodit. Já jsem dost prou, tak jsem zvědavej. Dobrý, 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 jde to. No ale teď teda nevím, kudy pryč.